Giants se chystají blokovat. Neskažte to. Uklidni se, jo! Hrajem Zora, hrajem Zora! Cože? Co to říkal? Hrajem Zora! Zdá se, že Orly na poslední chvíli mění rozestavení. Co to vymýšlí? Můj syn je teda frajer. Tak přesně, tohle to jsme hledali. Vince hrál za Orly 3 sezóny. Dick Vermeil dovedl v roce 1980 svůj tým do Super Bowlu, zápasu o mistra ligy. Vince Papali dnes žije v New Jersey se svou manželkou Janet a dvěma dětmi.